Víkend s legendou je nový Přátelé, krásný dobrý den vám všem, želám všem fanoušikům výborné slovenské a v tomto případě i české muziky. Pokračujeme vo víkendě s legendou. A já jsem velmi rád, že mezi nami můžeme přivítat Dalibor a Jandu. Dalibor, pěkný den. Dobrý den, pěkný den a já jsem rád zase, že se po letech vidíme, protože jsme spolu dělali spoustu pěkných akcí. Takže zdravím samozřejmě všech Slovákov, že jo? Takže to na Slovensku zíme strašně rádi, takže ahoj. Já bych som začal, Dalibor, takto. Trojnásobný zlatý slavík, predaj viac jako 2 miliony nosičov, 9 zlatých, několik platinových platní. Co to pro vás všetko znamená? Tak především je to trochu minulost taky, že jo? Protože ono je to v průběhu těch... Já na podzim už máme 45 let na profi takže za tu dobu se hledat se událo a co se týká těch, těch, desek zlatých a všechno, tak je to takový ten průřez životem a když jsem kdysi jako kluk snil o tom, že bych chtěl stanout na prknech, jež znamená okres, tak mi podařilo trošku víc no, v životě, takže jsem rád. I když jsem v životě mohl možná sáhnout ještě dál, ale bohužel systém, který tehdy byl a jaká byla doba, my to neumožnili a to bylo v vystupování západní Německu a tak dále a to. Takže to sem, to mi, to mi zgajilovali tedy soudruzi, ale od ty doby tak jako člověk má být skromný a má si vážit toho, co je a jak, tak, jak to je. No. Takže je tu spokojnost. Málo kdo ví o vás, že vy jste se nenarodili jako Dalibor, ale jako Václav. Ale už se je oficiálně Dalibor. Proč ta změna? No, to vzniklo tak jako trošku, když jsem přišel do Prahy. Tak já jsem začal, tak nějak s těma amatérskými kapelama znovu na letiště jsme založili kapelu a tak dále. A po takových těch různých prepetých pobarech a různě jsem dospěl jednou muzikantovi, eh, který se jmenal Jiří Kahánek a velmi přivedl tehdy Gláďovi Poštůlkovi k textaři, který psal tehdy pro sérii našich zpěváků. A když jsem se s ním takhle sešel, tak mu říká, jo čověče, to by mě zajímalo, protože poslouchal ty moje demosnímky, ty moje melodie, které jsem napsal. A on mi povídá, hele čověče, jo, ale Václav Janda to je blbý. Já jsem říkal, proč? On říká, no tak, hele, Václav Neckář je a Václav Vašák, tehdy taky zpíval, mm -hmm. to bylo v té době zrovna. A těch Václavů ještě mi vyjmenoval asi tři další nějaký to. A potom říkal Janda, to víš co, tady Petrianda Janda, Slávek Janda, to byla Braxa, Petr Janda byl v tom. A říkal, člověče, s musíme něco udělat. No tak já jsem přemýšlel a jsem měl doma, jako jsem měl na Moravu, protože pocházím z hranic na Moravě, mm. z Drahotuš přímo. A tak jsem začal přemýšlet s tím a pak jsem zjistil, že jsem vlastně křtěný v kostele. Tak jsem se pídil po těch, jménech různě a tohleto. A když jsem pak poštulkový jmenoval různý ty, ty jména po těch kmotrech různě a po, po těch všech lidech, kteří u toho křtu mýho byli, tak jsem tak jako mezi tím řekl Dalibor a říká, ty vole, to je ono. Budeš jenom Dalibor. Vyprdem se na Janda, na a budeš jenom Dalibor. No a tak to vzniklo, že jsem byl jako Dalibor, ale natočili jsme tedy s Karlem Šípem a s, tím, s volízem tedy takovou hičarádu první, jmenovala se Dívka z prázdné tramvaje a vlastně eh, dali jsme tam, že zpívá Dalibor, jo, jako. A tak asi po 14 dnech, protože pak se ta hičaráda opakovala asi čtyřikrát, jo, jsme koukali, jsem koukal večer připravený na můj první videoklip, na můj tohleto a dívám se, dívám a najednou šel titulek zpívá Dalibor Janda. Říkám, do prdele, co to jako je, tak jsem šípový volal, ne. Mm -hmm. a říkám, Karle, co to je, proč mi tam dali to Dalibor Janda? On povídá, no, ono tam tu kulturu má na starosti, jaký pan Kvídera. On říká, že takový tady more si se zavádět nebudou. <laughs> tak tam dali dali Janda. No. A, <laughs> a od té doby už to zůstalo, protože vlastně by to nepovolili, že jo, bych tam byl jenom Dalibor, no, mm. protože tehdy byl drúpy že jo, a Nená yes, a takový ty zpěváci, který v té době frčeli, no. <laughs> uh, už jste vzpomínali, už je to víc jako 40 rokov, čiže takmer 45 let, mm -hmm. rokov, jste na scéně. A uh, aké ty úplné začátky? Kdo vás vůbec priviedol k hudbe? Lebo vím, že vy jste ani neštudovali zůšku, alebo teda nějakou školu umění. Kdo vás priviedol k hudbe? No, tak v prvé řadě doma naši zpívali, že jo, a tak, tak to bylo takový zpívalický dvojhlasení, já jsem nepochopil, protože jsem nechápal, jak se zpívá ten druhý hlas, to mi nešlo nikdy mm -hmm. moc, nebo nikdy, jako když jsem byl kluk, takže to bylo takový, maminka pěkně hrála na klavír a tak, takže u nás jako muzikantsky založení byly, a že na to neměli na ty nástroje, na ty věci peníze a e, jejich rodiče na to neměli pochopení nějak extra, což můj rodiče taky ne, jako mm -hmm. jo, což se musím přiznat, a... E, jako, tak nějak e, pak mě přihlásili, protože já se v páté třídě vyhrál takovou soutěž ve škole s písničkou Barborka, to bylo od Valdemara Matušky a musím se přiznat, že Valdemar byl můj vzor, jako já jsem kvůli němu začal zpívat. Že jo. Takže když byly ty první vysílá studio A, takové ty první pořady e, v Československé televizi, tak mi vždycky e, jako maminka nechala dívat na, na, ty, na, na ty písničky a na to, a já když jsem tam viděl Valdu Matušku, jak zpívá ten chlapák, já jsem vždycky rád ty chlapsky. Mm -hmm. Hlasy a projevy, jako i ty chlapáky. Jo. Takže to se mi vždycky hrozně líbilo. Takže jsem kvůli němu vlastně začal, tak jsem jako to... A pak jsem od, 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 šestý, od šestý třídy, jsem začal čtyři roky, jsem chodil na kytaru. Mm -hmm. Do Hranicích do m, taková lidová škola, že jo, normálně jako do hudební školy se tedy říkalo, že jo, dneska se tomu říká. Jako lidová konzervatoř, aby mm -hmm. to líp znělo, že jo mm -hmm sice tam naučí trošku méně než tehdy, ale jako jmenuje se to konzervatoř. Takže já jsem to tak nějak, tam už jsme založili takovou kapelu, kdy jsme všichni tři drancali do španělek do kytar španělských mm. takový. A tam jsme hráli první písničky, měli jsme skvělou paní učitelku Tukenlibovou, ten je její, její syn. Tukenlib měl v Bratislavě orchester jazzový takový, on byl, on byl jako výborný muzikant, možná si někteří vzpomenou, že jmenoval se Tukenlib. A vlastně ona byla taková, jeho, jeho maminka byla taková pokroková v té době docela, takže ona, ona scháněla ty různé zpěvníky, kde byly ty písničky moderní, co zrovna frčeli a tak dále. Tak už jsme hráli něco o to olympiku a o něco o, nějaký, o to o něco tak, jsme to tam vzali. No tak to vlastně první to, že jsme my tři už potom eh, spíš se scházeli i doma, začali jsme si brnkat taky pro sebe a hráli jsme si jako taková kapela už no. Jaká hudba se vám obecně páčila? Byly to třeba ty olympici a, a matuška a podobně, nebo měli jste i například ty zahraničné vzory? Hudobné? No, tak tedy samozřejmě, že tady bylo málo, tak jako nějak se ty disky špatně scháněly a tedy i ty kazeťáky byly ojedinělé, když jsme jako hmm. ty první, ty. takže v tom, když já jsem, když jsme poprvé, poprvé hráli v 69. roce, tak už, už začínali, sem proudit ty první hitaši a takový ty, ty kazeťáky, ty, přes rameno a takový, takže už jsme si dokonce stahovali z rády z Luxemburku a z takových z těch jsme si stahovali první zahraniční písničky, takže jsme něco hráli už, ty to byly od, samře od Beatles a od Rolling Stones něco, že Pink Jack Flash a takový tyhle ty písničky, které byly už tehdy, jako jsme se snažili hrát a, takže ta doba byla taková, to byly ty 60. léta, no. No, pak jsem vlastně odešel na vojnu, no. Nívali jste v tom, co se o popularitě? Víte co, tak jako popularita pro nás byla to, že jsme hráli na čajích odpoledních, jo, a že nám tleskali holky a chodili tam děvčata hezký a že jsme zpívali pro ně, jo. Takže to bylo pro nás, to byl pro nás ten úspěch, jo, jako my jsme to dělali kvůli těm ženským, že jo, kvůli holkám, že jo. <laughs> že jako člověk, jako, Vzal kytaru, někde zahrál, když se jim to líbilo, no, tak to bylo fantastický, že jo. A vždycky tak člověk měl blíž k tomu, že tu, tu holku mohl zbavit nějak, no, nebo, že jako to, no. Tak vždycky, vždycky ten chlap by měl něco dokázat, ty, ty ženský, jak to, jak to ty samečci dělají přírodě, že jo, no. Vždycky by se měl nejenom se naparovat, jak dneska spoustu se napařujou jenom takhle, ale něco dokázat taky, aby těm ženským ukázali, že něco umí, dovedou. takže tehdy nese jako představovali tím, že jsme hráli písničky takový, samozřejmě o lásce, že a tak. No. Dobre, myslel jsem to ještě v takom ponímení, že jste si přece, že například, wow, budem vystupovat v Lucerně, alebo v nějakom velkom sále, že toto by som chcel jedného dňa zažít, vypredať prostě nějaký koncert velký, vydávat svoje vlastné platně, že či aj to vás hnalo dopredu, že wow, budem viac trénovat na tu gitaru, budem viac vystupovat, viac zpívat. No, tak v každém případě člověk se posouvá dál tím, že pořád zdokonaluje tím, že potřebuje hrát nějaké další písničky a najednou zjišťujete, že jsou tam jiné akordy, další akordy, takový a to, že ne, nemůžete vybít jenom se třema akordama Ruty Shooty Arizona Texas, že jo? to jsme, byla první písnička, kterou jsem hrál na kytaru, a začnete si hrát ty písničky, které už v podstatě to a najednou zjistíte, že jsou tam molové akordy a takové akordy a barové akordy a najednou zjistíte, že jsou tam majové akordy a dino. A najednou se tím začnete zabývat a posouváte se dál, ale musíte chtít, že jo, samozřejmě. No můžete jak, jako zůstat to. A tak je tam už, tam už jsem, jsem si říkal, že by se mohli začít. Já jsem byl takový vždycky špekulant, že jsem furt chtěl, ten, jak, jak se budeme jmenovat. My se jmenovali Soul Pacific, že jo. Mm -hmm. Pak jsme se později přejmenovali na Aragon. Skupina, tam byli v hranicích Aragonitové jeskyně, tak mm -hmm. jsem vymyslel Aragon. A takže pak, pak když, jsme, když mě v 72. roce, když jsem musel odejít, odejít na vojnu, No tak se samozřejmě ta kapela v ranici rozpadla, že jo? Takže jsem šel do Košic na vojnu, tam jsem byl v roky. Iba taky kusel, do Košic. No, do košic. Hmm. Tam jsem vás hlídal, jste tady všichni, je to dobrý, takže... Ne, tak byl, to, bylo to takový jako celkem... Ale já jsem za to vděčný. tehdy jsem nadával jak špaček, ale dneska odstupem času si poskládám komínky jako tam, ta trička a košile, si dokážu to, takže on to k něčemu vždycky dobrý. A... Hmm. Občas si člověk něco u kuchti uvaří takhle, že s tím nemám problém. Takže na vojně jsem hrál s takovou kapelou, jmenu, to byla místní kapela ve Svobodových kasárnách v Košicích, kapela Split se jmenovala, ona tam existovala už, jako, takže to. A byl tam pan takový dobrý major Franz, tam byl nějaký, který nás měl jako na starosti a on docela takhle fanil ty muzice. A my jsme tam už jako hráli, takový tady začala frčet hard rock už něco, jo, takový hmm. to, že jsme tam začali hrát Creedence, Revolt Revival kapelu a a Uriah a ty písničky, ty melodické a tohle něco, takže, takže, to byla taková doba na té vojně. A pak když jsem se z té vojny vrátil zase do hranic a pokračovali jsme jako skupina Aragon, zase jsem založil tu kapelu v jiném obsazení už a tak dále. Tak, jsem tam, tak jsme tam hráli už hlavně ty Creedence, protože mi se líbil tady Fogarty, jak zpívá, mm -hmm. Creedence, Creedence, Tak jsem vlastně to byl takový můj vzor, kdy jsem se so snažil napodobovat a začal jsem trošku zpívat takým tím stylem. A ono se to tak jako líbilo celkem no. A vy jste potom přece vyšli a hráli jste i v zahraničí, ještě mm -hmm. vlastně jako takovou před tou kariérou. Kde jste byli hrávat? My jsme v 78. roce založili, jsem odešel v 77. jsem odešel do Prahy. Mm -hmm. Já jsem chtěl, aby tam šla sem celá kapela, protože to byla taková, taková zajímavá epizodka, kdy nějaký kamarádi, kteří pracovali v Praze, mistři světa, přijeli do drahotu na čaje, seděli, to bylo v zimě, seděli u takových rozhavených kamen tam a dělali taky řeči, tady, hele, tady nemůžeš, tady nemůžeš být, jo, musíš do Prahy. A první bylo takový to, my tam máme známý a tam budeš natáčet desky a tak dále, no. Tak mi nakecali trošku bludy, já jsem na to naletěl, tak jsem si říkal, Ježíš, já budu natáčet desky, no tak prostě tehdy to byla taková, když jste drželi to alpíčko nebo ten single v ruce, no tak to přece jenom se Znamenalo. to nedalo nějakým způsobem že jako skopírovat, vypálit a jak se vždycky říká, vypilovat. A takže jsem potom hrozně toužil, tak jsem řekl celý kapele, pojďte se mnou. A oni, že jsem blázen a že ne, no tak měli rozum, nejeli, ale já jsem samozřejmě v Sigmě v Hranicích, kde jsem pracoval, jsem tam dělal na údržbě tak jsem odjel do Prahy, bydlel jsem na ubytovně a když ten kamarád, který tam je, tam dotáh, tak mi zařídil aspoň tu práci na letišti. Aha. Takže jsem pracoval na letišti na Ruzini a on asi po třech měsících, manželka se s ním chtěla rozvést nebo co, tak jsem mu, tak musel odjet do hranic. Já jsem tam zůstal úplně sám. Jo. Uh. A to bylo nejhorší pro mě období. Aha kdy jsem bydlel na ty ubytovně a můžu vám říct, že jsem no male brečel. Jo. Já, jsem měl, hm. jsem nevěděl, já jsem říkal, přece já teď nemůžu domů, protože všichni se mi tam budou smát. A tak jsem postupně sehnal tam jednoho kytaristu, s kterým jsem začal, který dělal v propagaci. Začali jsme spolu hrát, on zařídil, protože dělal na letišti, tak zařídil v protiatomovém krytu v hangáru bez kušebnu. A měl nějakého kamaráda na basu, který byl nějaký architekt, tak ten hrál na basku, no a já jsem to začal, začal organizovat znovu. Založil jsem tam kytalu, eh, kyt, eh, promi, eh, pardon, kytaru kapelu Prototyp číslo jedna. Mm -hmm. no a s nimi jsme začali hrát postupně na tancovačkách, tak kolem letiště, horní kopanina a takový tam to jako bylo, že to jsme hráli v takových těch, eh, jak se říká, v těch vesnicích, kolem toho na takových těch eh, jako tancovačkách. No. Prototyp k vám zkrátka patří absolutně. Hmm. A ten jste teda založili spolu s Pavlom Petrašem, on byl vtedajší člen Olympiku. No. Mm -hmm. Ale prečo jste naďalej vystupovali a vlastně celoživotně vystupujete jako Dalebor a Prototyp? Ne, nezostali jste teda jako kapela, ale zostali jste jako, jako vy, jako solový umelec plus kapela. Já jsem zpočátku prosazoval dost jako kapelu, jo, ale suprafón, na suprafonu tehdy nebyly proto moc jako naladění, oni mě chtěli spíš propa propagovat jako zpěváka. Já jsem později pořád jsem byl takový jako duchem ten rocker malinko, tak jako, nebo malinko dost, mě ten, ta roková muzika určitě, možná si všimnete toho, že když letěli v 80. letech taková ta disco musica, že to furt a furt to dusalo, tak já jsem pořád do těch písniček dával trošku takový ten, takový to rokový malinko, mm -hmm. že to bylo to jiný, ta že jsem se nesnažil poslouchat jako tady, jako já nevím, Bayer Dry a Vídeň a tohleto, mm. kde v podstatě se hrála taková už ta jako muzika poplatná tomu, co se v co v jako frčelo. A snažil jsem do toho dávat pořád takový ty rokový prvky, které by vlastně byly, jako jo, bylo mi to takový, jakoby, přirozený. no. Vy jste mali vela ty v těch taky new waveový zvuk, a te aj tě, tě, tě byly také jako no, no, no. taká elektrika, jako Pepa Sánchez, všechno na Mars a podobně, tak. to bylo taky úplný, že A taky pre mě jsem, new romantics. A, taky jsem do toho rád vkládal různé taky forky, a to mě ovlivnil samozřejmě buď ten Fogarty, že jo, ten, ten, jako ty, ty Creedence, mm -hmm. A nebo taky kapela Pink Floyd a takový, kde jsem měl rád, když se do toho dají nějaké broukání, tam, že se tam za zakokrá kohouta, nebo mm -hmm. že tam teče voda, v kde jsi a nebo že. Takový ty věci, to se mi hrozně líbilo, tyhle ty forky tam přidávat. A ho se to moc tehdy jako, jako nahoře nelíbilo, jeho, že to je v podstatě takový něco. Ale... Takže to byl takový ty začátky, kdy, kdy to takhle bylo. A Pavel Petráš mě tehdy docpal do báru kde chodili na záskoky muzikanti z různých kapel, kteří hráli tehdy s profesionálníma zpěvákama. Hmm. A tam tudy byl začátek, když jsem začal hrát v Alhamře a v Embassy Baru na Václaváku, že se v té době hrál asi na 12 místech jenom na Václavském náměstí, že? Hmm. Dneska se tam nehraje nikde, jo? Dneska je tam, dneska je to všechno, všechno, všechno i dneska jsou tam banky všude, no. a tak. Místo toho. Rok 1983 a pesnička Jahodový koktejl tak považovat za prvý váš solový hit, napriek tomu, že, teda, že ste nahrávali už aj pár rokov predtým. Mm -hmm. Ale teda Jahový koktail je teda pesnička, která je taká zlomová i pre vás? No tak já jsem první písničky natočil v 79. roce v Československém rozhlase. První byla taková, taková dětská, pro děti písnička, Leto má pusu malinovou. Pak jsem udělal Magdalenu, taková písnička, to byl takový rock and roll. A to nás vždycky vyhnali do ústí nad Labem. To byl Petr Hany, který ovládal v podstatě ze svojí partou Československý rozhlas v Praze. A tam oni měli, tam oni měli, eh, eh, pátka a, a Víťu Vávru a takový, a už tehdy Michal David tam jako začínal taky s něma a tohle. A mě, m, nebyl jsem zrovna, jako já jsem si to chtěl dělat po svým, mm -hmm. tak nás vyhrali do ústí nad Labem, tam jsme natočili ty první písničky. A potom a, jsem natočil vlastně, to jsem se vrátil z toho Rakouska, ze Švýcarska, z Německa, když jsme tam hráli v té době, to bylo v 81. roce, jsem odjel, přestal jsem už dělat na letišti a začal jsem. Jel jsem, dostal jsem lano na, do to, toho, abych jel s kapelou prostě do, jako, ven do zahraničí. No. Tam tam pak zůstal klavis, Už se mu nechtělo vrátit. Se mu nechtělo vrátit, hmm. tak zase byl trošičku průšvih. Pak měl zdravotní problémy, velký měl kapelník, který měl rakovinu nějak, já jsem mu pak vezl domů, ale to je jedno. To byl konec, konec roku 80, začátek roku 82. A pak už jsem řekl, že už tam odjev nemíním a tak dále. A pak jsem se seznámil s Pavlem Petrášem, když jsme pokračovali jako Prototyp 2. Mm -hmm. A tehdy jsme hráli jenom hard rock. Mm -hmm. Hráli jsme moje písničky hard rockovi, které jsem do dneška nevydal. Mm -hmm. <laughs> a pak to, protože ten můj začátky byly hrozný, no. A v podstatě pak jsme hráli Mariánský lázní, Frantový lázní, různě jsme jezdili, Lidský měsíc jsme jim hráli. Tam už jsme začali hrát kapelu Elektrického Orchestra, takový ten no. muziku. Pak jako jsme hráli orchestrální skladby taky a skupinu Space a takový tyhle, a to jsme Kraftwerk a já nevím, všechno možný. Takový, co vlastně tady nikdo nehrál, jo. A pokračovali jsme dál tím, že mezi to jsme, jsme házeli moje písničky už vlastní a tak dále. A pak Petráš odešel k Chladilovi hrát a říkal, jdu s ním. Já jsem říkal, no nebyl mi já Chladilovi nepůjdu, tak Chladil to byla <laughs> malé generace. To už bylo něco, že jako to byly už před, předpotopní před dinosauři. Mm -hmm. A já jsem říkal, ne, já chci dělat trošku jinou muziku. A místo Petráše přišel Pepa Kolín, jako do kapely, a s tím jsme natočili písničku Jahodový koktejl. Suprafon mi to nechtěl vydat, tak jsme to natočili Martina Kratochvíla, kde jsme si to museli finančně odpracovat na jeho baráku. Mm -hmm. To bylo taky zajímavý. Tam jsme jste pohli... malovali. No, a já, tak tedy jsme tam, jako kluci tam míchali maltu a tak dále, takové věci. No. Takže jsme natočili první, písničku, jahrový koktejl u něho a tak dále. A já jsem pak jel na Bratislavskou, eh, kecám ještě ne, na Děčínskou kotvu, to se psalo až mm. 83. Jeli jsme tam s písničkou tak ti děl. A Suprafon to vydal na takový malý placce, ještě s nějakým zpěvákem, teď už si to nepamatuju, jakoby... Ačko, Bčko. Ačko, Bčko. A já jsem se snažil ukecávat, aby na druhou stranu dali jen koktejl. A on vlastně, oni vlastně mi to nedovolili, takže to vydali. Myslím, že to byla Bara Lišková, se jmenovala tehdy. A to nebyla ta, ta Bobina Lišková, byla jiná, to byla jako celkem jako dobrá zpěvačka. Takže to vyšlo. Já jsem potom, se to tak nějak prodalo a já jsem zase tam prostě přes jednoho na suprafonu pořád jsem se snažil, aby to, vydělali, aby to, to udělali, to jako ten. No, no. A tak jsme to vlastně vydali jako by single samostatný a na druhé straně byla písnička Konec prázdnin, která byla písnička e, e, Pikolina a vydali jsme to. Vypak pak Kolín mezi tím odešel k standovi Procházkovi a vykašlal se na mě, ale tehdy si se seznámil už s Honzou Krutou, který napsal hmm. ten text. To byl zlomový bod, kdy mi volal, to, tak teď to, to musím takhle říct, já vím, že to je hrozný, ale tam historie je složitá. A tehdy volal mi Daniel Dobiáš, který mi nabídl písničku, že bych v československém rozhlasu natočil písničku Dívka z prázdné E. Eh, kecám, kecám. Snad jsem si měl všímat víc. Písničku. A já jsem říkal, člověče, ale to, to je hrozný cajdák, to je takový, mi se to moc nelíbí. Já bych si to trošku upravil s kytarama, že bych to udělal takový trošku jakoby, jako malinko do, do takového country. A on říká, klidně si to udělal jak svým. a teď, jak jsem to, jako dořek, tak on mi to dál, abych to doma naposlouchal, že to budeme natáčet a, a, mezi tím mi říká, nevíš o nějakým hudemí redaktorovi, který by šel na záskok přes léto do Československého rozhlasu. My onomocně hudemí redaktor. Já jsem říkal, no Honza Kruta, co říkáš? On říká, ty vole, to je dobrý nápad. On tam to krutu dál a on mi začal hrát ten nehodový koktejl v, v rádium. No, nějaká no, a teď to hrál každý, každý den, nebo každý uh -huh. druhý den, protože tam chodil toto to léto na záskok. A najednou se to chytla eh, redakce Pozor zákruta uh -huh. A ty to udělali hit. Prostě tam byl nějaký, tam byl nějaký šef Jo, a, a on jako tu písičku hrál, jako každý den to hráli v tom Pozor zákruta A to byla strašně sledovaná, sledovaný pořád. a oni, oni to tehdy začali hrát. A najednou ten náklad tehdy nějak 5-6 tisíc kusů, co udělali, tak to zmizelo. A oni říkali, no tak uděláme ještě 10-15 tisíc, uděláme teda, když to, to zmizelo během 14 dnů, tak udělali 100 tisíc kusů, to se taky prodalo. A najednou přišli a nemáte ještě nějakou jinou písničku a já jsem vytahoval šuplíku, protože jsem měl plnou, plný, plný šuplík, jsem měl písniček který protože co jsem skládal ještě na Moravě a tak dále. No tak jsem to dával Krutovi a vznikly písničky už tehdy. Hráli jsme kličkovanou, že jo? A, a pojď dáme řeč a potom žít jako kaskadér. A, a už ty písničky, jako který jsme měli připravený a samozřejmě ostrovy a další a další písničky. No, no a já jsem teda se dozvěděl, že vy jste to mali naozaj od těch pohlavárov, když ich tak možná nazvat celkom těžké na začátku, mm -hmm. protože oni mali ty výhrady, už jste to vyspomínali, že vlastně ten hlas, ten váš chraplak se jim až tak velmi nepáčil. Napriek tomu to celé začalo dobře fungovat. A. Práví se, že vám v té kariére velmi pomohly i ty vaše Jaký je to pravda? Tak to je jako co jim pomohlo kariéře, nevím, ale v každém případě asi to bylo ten, ten, jak se říkal na Slovensku, zachrýpnutý hlas, asi to bylo to původní, že jo. Protože si vás musí někdo všimnout podle hlasu, že jo. Pak samozřejmě už byly všechny takový ty, takový ty voloviny, ale tak to se tedy nosilo, tak to tak bylo. Já si vzpomínám i Petr, naďa, a takhle, všichni to měli takhle. Takhle to ono. Ano, a my jsme to mali sou. Jasně, to tak bylo Pet, to. Petr tu tiež sedel na no. vašem místě a spomínali jsme na jeho kariéru a tak on to měl divoké, no. on ještě aj účes, aj všecko, no, si k tomu všecko no, vyrábal. říkali, že si necháváme dělat trvalou nebo tohle, tybo tohle přitom to no, nebyla pravda, nám se to tak tak no, Oni si kustí... dávali i cukrovou vodu na hlavu, takže já, já jsem to, tak měl nějak od přírody, vždycky mi do toho foukl vítr nějak a to, no. No on... takže to bylo, no, to bylo tak jako v té době Hele, mrkváče frčeli a tak dále, to bylo, že? tak já jsem měl takovou kamarádku, která byla baletka v Alhamře a v československém baletu a ta, ona, ona byla švadlená, tak ta mi šila jakoby vždycky, jako šla mi ty hadry, no, na sobě. Od roku 1983 už to naozaj išlo jako na bežiacom páse. V mm -hmm. 84. už to byl hit Židi jako kaskader, hráli jsme kličkovanou, Neskôr teda i Hurikán, všechno na Mars a teda už to teda začalo uh, naberat naozaj na velkých hrách. Dokonce vyšly i mm -hmm. pesničky v angličtině. Jaký mm -hmm. vzťah jste vtedy výmali s angličtinou? Tá anglická deska vznikla vlastně po, po druhé desce, po Gracie, mm -hmm. protože bylo to obrovský zájem a především především jakoby z těch uh, v to na těch ambasádách ve světě, ty písničky dost, dost se hrály a to a tam ty lidi, kteří tam jako pracovali na těch ambasádách a byli většinou uh, taky zahraniční, že nebo v podstatě z těch míst, kde ty ambasády byly a ty si vždycky říkali škoda, že to není a tak dále, takže Suprafon udělal tehdy 80 tisíc náklady pro ty ambasády speciálně. Ale bylo to i zájem, takže nakonec se prodalo 160 tisíc, že se to dalo i k nám do krámu, že to vlastně kupovali i fanoušci tady. Že? Takže e, e, kolik nakonec se to prodalo, už ani nevím, protože to jsem nikdy ty, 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 tu anglickou verzi nějak moc už potom dál nesledoval. Ale e, bylo to vlastně, byly to písničky, které byly z první a z druhé desky takový výběr. No. Uh -huh. Ale že jste mali vzťah? Bylo to pro vás náročné zpět písničku v angličtině? Alebo... Uh, Strašně, protože jako, jako když jsme hráli ještě na Moravě, tak my jsme samozřejmě všechno spali foneticky, že jo? My jsme neuměli slo anglicky ani slovo, že jo, tehdy v podstatě, dnes se ve škole učili rusky, že jo, my jsme vůbec tyhle ty, tyhle ty, no, jsem teď neměl říkat, že jo, vlastně. Ale... <laughs> Může se na tý... jo, ne, já si jsem srandu. A tehdy, ale dneska zaplať pámo za to, že taky rozumím mm. něco občas. Dneska, když jdete do zahraničí, tak když, když, neumíte anglicky, tak se domluvíte rusky, což jsem byl překvapený. No třeba na dovolené. A to, to jsem chtěl říct, že v podstatě jsme zpívali foneticky, to znamená, jsme jsme kazeták, tušku, a jak jsme to slyšeli, tak jsme si to obsali, že jo. Uh -huh. Takže e, jsme to takhle zpívali, já mám takový krátký příběh, že jsme hráli v Alhambře, tak jsem zpíval tehdy písničku, nevím, co to bylo už, jako která věc, a poslala mi tam drink mi tam poslal nějaký angličán, který seděl a poslouchal a zkazoval mi po barmanovi, že mám fantastickou angličtinu. Že takovou angličtinu už dlouho tady v Česku neslyšel od někoho a že v podstatě mu to hrozně líbilo. Abych přišel za ním na, na, na kus řeči. Já jsem... Vlastně nevěděl jsem, s tím pokyt. Já, já jsem říkal, že nemůžu, že mě tady nechtějí pustit tam a tak dále, tak jsem mu jenom zakynul, že děkuju, ale že tak dále, protože jsem neměl ani slovo. Ten by se díval, jo. To bylo jako... Jak když výmer mluvil maďarsky, že jo, tak to bylo stejný. Jako... <laughs> <laughs> Takže to. No, Já ja hurikán... slyším maďarštinu, ale nerozumím ani <laughs> to, má, to máme stejně. Hurikán, kde jsi, alebo i uh, 10 prstů pro život, to byly vaše tři prvé LPčka, uh -huh. které že obrovské množstvo hitů a přinesly vám i vašich prvých troch zlatých slavikov, to bylo rok 86, 87 a 88. Uh -huh jaká to byla doba vtedy? Když si vzpomínáte na vůbec prvý album a prvé ty úspechy a vlastně mali jste nějakým způsobem možno trému nebo nějaký tlak, bol na vás vyvíjany tlak, že aby druhá doska najmě tomu byla ještě úspěšnější, Vyvíjali jste si vy sám v hlavě taky tlak? Ne, protože ta první doska byla tak úspěšná, že suprafon, jako je už tomu i nutil. Já tím, já jsem opravdu měl 24, 25 melodií jsem měl v šuplíku který předtím nikdo moc nikde nechtěl. My jsme to vždycky někde zahráli a v těch barech mi řekli, to nám tady nehrajte, hrajte jenom světové hity a tak dále. Což mě hrozně vadilo, a jsem si říkal, krucina, ty písničky jsou dobrý, jo. Těm holkám se to líbilo, jo. Tak jsem si říkal, musí to někde, někde, někde být zaklety. A takže vlastně ta, deska druhá vznikla na můj poput, že. A na hlavně poput těch, protože my jsme v tom 85. roce, čtvrtým, v pátém roce už jsme jezdili dost koncerty, jako, a to už potom začali jsme jezdit. A už ty kulturáky tam byly malí, začali jsme ty amfiky, takový ty větší, ty už jsme začali v tom 85. roce. A na ten poput, kdy vlastně, vlastně vyšla první deska Hurikán, tak už vlastně v té době jsme, ty, tehdy byla taková doba, že vlastně ty lidi na těch koncertech chtěli slyšet nové písničky. Ne ty, co slyšeli mm -hmm. na deskách. A doba je dneska úplně opačná. Úplně naopak. No? Takže tedy bude něco nového pořád, bude něco nového, když si e, koupili to alpičko nebo něco, to, to ten, a bude něco nového, takže člověk byl nucený skládat písničky. A manažer tehdy, který se mnou dělal, tak e, nějaký vlastník přeček mi povídá, on byl z, byl z, Ostravská tam a povídá, ty napiš nějaký nový hit. Nějaký nový hit napiš zase konečně, kurdy, ne? Tak co? A teď já jsem, taz, tak jsem napsal nový hit, napsal jsem kde jsi, On povídá, to, že to Kajzi je dobré, ne? On vždycky byl taky tam z toho, z těch, z ostravy. Takže napsal jsem tehdy nový hit jsi, a napsal jsem pár dobrých písniček. Takže v té době už to, už to začalo být takový, to, že člověk e, vytahoval ty věci, které jsme měli ohrané na těch tancovačkách tehdy a to. Takže mezi tom už jsem samozřejmě napsal i nový písničky, že a tak dále. No a vznikla druhá deska, kde který se prodal ještě víc, tady já si pamatuju, že se ty desky prodalo 250, 100 000, 250 000, no. tisíc, jo. A že jsem vlastně, tehdy byla, byla zlatá deska za 100 tisíc, jo. To. No a pak to směřovalo ty třetí desce, a pak jsem natočil ještě čtvrtou desku před, před revolucí. Eh, to bylo jen ty samotná a já. Hm. A tam byla taky ta slavná písnička jediná, kterou jsem, Nakonec mě ukecal Karel Svoboda, protože jsem nikdy nechtěl dělat s nikým. Já jsem dělal předtím s Ládě a mm -hmm. už, to, už to jsem považoval za ústupek, i když dneska jsem za to vděčný. U něj se i nahrávalo však jeden z tých No Já jsem mu, o druhý nevali. album natáčel u Ládě tam jsme se přátelili a vlastně e, byla taková čtyřletá spolupráce, kdy vždycky říkám ze srandy, že ho tehdy Karel Gord už trošku omrzel, mm -hmm. takže začal dělat i s jinýma zpěvákama, a především jsme byli kamarádi v té době, tak jsme hleda, co mi poradil k dobrýho do, do života, do, do muziky, protože on byl manažersky skvělý, on prostě přesně věděl, jako ty tahy, ony v tom zahraničí, i myslím že nebydl dládiš tak Karel by určitě nebyl to, co byl, že jo. Nemyslím teď o talentu, ale o tom, o tom manažerským, zázemí, který mu vytvořil. To opravdu, hmm. on byl v tom genius a tam trošku možná taky vzniklo to, potom, že mě dotačil k tomu, řík, říkal mi, hele, snaž se především si držet Dalibor Janda, ten, že seš solista. Hmm. Netlač za sebou kapelu, protože kluci ti jednou neřeknou, někdo z muzikantů ti řekne, že odejde a přijde jiný a přijde to hmm. a, a to, takže váš si toho, že to, takže jsem na, ně, na něj dál a to a pouze takových zajímavých nápadů, kde mi třeba říkal takovou věc, víš co, ty si ty písničky napíšeš, ty si to pohlídej, ty buď takový to, že si to všechno jakoby, tak jako, dělej si to tak, jak to chceš a měj vedle sebe ale muzikanty a všechny, kteří jsou lepší, jako seš ty. Mm -hmm. jo? A to prostě jsem si to vážil takhle, že v podstatě mi v tom věcech poradil, říká, protože to je vždycky důležitý, aby když něco hrajete, aby oni k tomu ještě přidali něco navíc, takový to, co vlastně ty třeba jako nezvládneš, jo. Je to i dnes také manažerské porekadlo, že treba být no, obklopený lidmi, no. kteří jsou ještě šikovnější, jako si ty sám. A už keď spomíname aj Karla Gota, a, tak ten prvý, ktorý ho z toho trónu pomyslel po mnohých rokoch zosadí, bol Peter Nať, a následně ano, teda no. aj Dalibor Janda. A, aké teda vzťahy mezi vami panovali? Mali ste teda nějaké možnosti stretávania sa? No, e, ono samozřejmě, kdysi porazil první Matuška, že jo? Valemar Matuška ještě jednou. To bylo ale. Dřív ale potom to bylo, tam mal Karel tak dlouhou sériu. No, mm -hmm. pak, to, pak to tady ovládal. A e, tehdy Petr to prorazil, já si myslím, že to bylo taky tím, že málo kdo dneska, nevím, jestli to někdo připomene, že díky Gorbačovovi jsme vlastně najednou se uvolnila ta situace. My jsme nejenom mohli trošku říkat, co chtěli, my jsme mohli i už zpívat, co jsme chtěli. Jo. Už se mohlo v textech objevovat trošičku víc. To nebylo takový, že nám furt kontrolovali ty texty a tak dále, úplně, že to nebylo, nebylo takto. A tehdy si myslím, já si vzpomínám, byl ministr kultury, byl nějaký pan Válek. Sloven Slovensku. Jeloslavu Válek, jo. Byl výborný, výborný člověk. A já si myslím, že díky tomu tehdy vznikly na Slovensku úplný posu. Od těch zpěváků, kteří tady byli takový, kteří dělali takovou tu taneční hudbu na Slovensku, tak vyloženě to bylo trošičku takový, furt takový to stagnovalo v takovým tom jako taneční, a trošku swingovém duchu, ještě takový to bylo, já jsem, mm. si pamatuju ty zpěváky, takže oni se hlasově, to geniální, byl jako pan Ducho, oni, žeho, pan, oni hlasově to bylo fantastický, ale ta muzika kolem toho už byla taková, jo, Aha, už, už, byla, už, byla, už, byla, jo, už, to nebylo, už to nebylo to. Modern. A najednou, najednou přišli, žeho, přišel ten, ten Elán a, a Miroš Birka a ten Petr Náď a tyhle ty a to. A najednou to bylo takový jako z jiného světa, že hmm. A vy jste, vy jste byli vždycky ten kousek vepředu, kdy to, to jsme to tady začali v Praze dohánět chvíli a tohle. A tím, že začal tady ten triangel v Bratislavě a takový ty pořady, tak eh, v Praze začala i čaráda. a Najednou bylo kde hrát nové písničky, původní písničky a tak dále. No a tady to vzniklo tak, že ten Petr Nať si myslím, že byl v té době, byl v té době i no, byl prostě, vypadal dobře, písničky měl zajímavý, měl, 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 původní tvorbu, což já jsem vždycky obdivoval, že jo, a Birka taky. Ten to, ten to načal tedy, protože já vím, že on odešel to modusu tehdy mm -hmm. a založil si tu svoji kapelu a já jsem se s ním tehdy sešel, to jsme dělali ten první triangel a tehdy vím, že že to, bylo, že to že že tam měl první písničku nějaký ten bělý květ a že to vyhrálo nějak ten no. mm -hmm. A to je jedno, tak to už, já se tady nechci, nechci montovat do slovenské kultury, jo, protože to asi bych neřekl všechno dobře. A já si pamatuju tehdy právě, že on zrovna tehdy slavil nějak, slavil, uh, myslím, že slavil třicátiny, no. Mm -hmm. On byl 52 ročník určitě. No, slavil třicátiny, no, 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 protože my jsme se tehdy sešli v nějakým tom pořadu a mm -hmm. Já jsem tam přišel a to a tady, tady, vím, že on tam tehdy jako zpíval ten písničku, to je jedno, no. A vážný, no? V té v to prostě začal tam, to byly první, myslím, že byl první triangle. A tam byli strašně fajn lidi, co to dělali, mm. jako já si hrozně rád pamatuju. A vždycky na Slovensku, totiž musím říct i to, že já jsem se Slovenska dostával víc hlasů do Slavíka než v Čechách, jo. Mm. Že vlastně... Na Slovensku mě měli vždycky lidi radši, možná i protože jsem Moravák tady, jakoby, mm -hmm. takže to brali takový, že jsem jakoby, ten správný Čechoslovák z Moravy, že mm -hmm. mm -hmm. <laughs> Takže to bylo jakoby, docela, docela zábavný, a bylo to, bylo to i také znát, když jsme jezdili po tom Slovensku, jakoby, takže to i bylo, docela bylo znát. No. Osujeme sa o kusok teda ďalej z tých hektických 80 -tých rokov, kedy boli stovky koncertov každý rok, mm. kopec televíznych výstupení, aj ty albumy išli, boli tam tí Slavikovia zmienení. Tak po té revolúcii, po tom 89. -tom sa ta situace v hudbe dramaticky zmenila, aj na Slovensku, mm. aj teda, teda u vás, že lidé ľudia začali veľa kastovať, byl si taký spevák, byla si taká skupina, vtedy si vystupoval a podobně. A rovnako ten, ten záujem o tu česko-islovenskou hudbu celkom výrazně upadl, bylo na uh -huh. méně koncertů. Aká to byla vtedy z vášho pohledu doba? Ako, ako to zasiahlo vás? Tak v řadě musím odstupem času říct, byla to doba, kterou jsme neznali. Nevěděli jsme co, přesně, co dělat. Muzikanti nevěděli, co dělat. Nemyslím tím, jako co dělat, ale co dělat tím s, tím, s tou svobodou. Jakoby, jo. Protože ta svoboda opravdu tedy přišla. Přišla tím způsobem, že e, některým lidem, kteří nebyli v kurzu, to pasovalo. ty to okamžitě využili, že vlastně ten systém jim neumožňoval, aby dělali to, co chtěli dělat, aby, aby dělali jakoby, tu správnou muziku, kterou teď teprve uvidíme, co teprve bude za muzika. No, co z té muziky zůstalo, zaplať pán ještě v 90. letech pokračovali nebo začaly kapely, které byly trošku míň v té době v kurzu, jako byla třeba v Čechách Lucie a tyhle ty kapely, které zaplať pán dělali ještě fantastickou muziku, a které byly výborné. Pak ještě později v 90 90. ty činasky a tohle, protože to bylo. Oni už, už, už někde v pozadí, já jsem tehdy zpamatoval, kolera ještě jako zpíval po mně v nějaký kapele v té době, že v, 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 v těch 80. a tak dále. Takže Oni už existovali tak dále, byli trošičku, jak se říká, samozřejmě nebyli, nebyli tak vidět. Takže najednou v 90. letech ještě pořád byly ty pořady zábavní, ty televize a tak dále. Tak ještě byla ta šance, že se ta muzika, ještě ta big -beatová muzika, taková ta, ta rocková muzika, takhle, že se, že se chytla. Mhm. Že ještě ty lidi se jako přišli do, jako samozřejmě určitě teď jsem zapomněl třeba na dalších pět, jo. ale. Pak najednou přišel útlum, že začali všechno vytlačovat z zrádí, že jo? najednou se hrála jenom zahraniční muzika, že jo. Přišly tady ty zahraniční molochy, které do, do dneška se snaží tady trošku tahat za šňůrky, když na to už dneska nemají peníze, že jo? to je jasný. A jsem si s tím užil svoje, no protože já jsem si založil svoje vlastní vydavatelství. A tím, jak, to, jak bych to řekl, takým slangem jsem spráchal vlastně hrakiry, mm -hmm. protože tím pádem, že jsem nedělal s velkým vydavatelstvím. Tak mě vymazali ze všech hitparád, ze všech toho, protože tam měli samozřejmě svoje lidi, dneska to můžu říct, jak to je. A v podstatě řídili si svoje hitparády, že kolikrát ani ti šefové v těch rádiích to nevěděli, jo, protože se o to až tak nezajímali. Ale v podstatě měli tam vždycky někoho, kdo tam dělal tu hitparádu a ten jim tam v podstatě prostě, že jo, bylo to vidět? Bylo. E, e, tam jako, jako dělali žebříčky, že jo? no a tak dále. Takže když člověk dělal s tím správným, mm -hmm. tak najednou byl správně vysoko mm -hmm. žebříčku a když prostě s tím vydavatelstvím nedělal, tak tam nebyl vůbec. Takže to jsem zažil mnohokrát a mm -hmm. i když jsem pak zkoušel v, občas něco udělat s jiným vydavatelstvím, tak se to takhle přesně dařilo. Mm -hmm. Ale to teď, to teď jako samozřejmě už je to pryč a jako, to, jako to být. To je právě to, co jsem říkal, že jsme to nezvládali, protože jsme nechápali, co to je biznis. Nechápali co jsme, co je to show business, co je to biznis, že na všechno jsou potřeba peníze a prachy. Že bez peněz to nejde. Ne, můžete udělat, jak chcete slavné hit, když vám to rádio nehraje, když vám to, když si to ty lidi nespívají, když to ty lidi nechtějí, prostě, bohužel, propadne to, jak se říká, roštem. V té prvej polovici, nebo v polovici 90. rokov se ještě k tomu celému, teda tomu Rudkému poklesu predajov albumov pritafárilo aj napalovanie. Uh -huh, uh -huh. Nekaždý z interpretov uh, toto ustal. Uh, tam som mal veľmi dobrý vzťah s Petrom Ukom, a viem, uh -huh. že ako jeho veľmi toto uh, trápilo tieto uh -huh, veci, uh -huh. že zrazu z tých 100 tisícových predajov už to boli v úvodzovkách len desiatky tisíc uh, predajov. A uh, aký vplyv to malo na vás? Mali ste napríklad chútu už potom celé zabaliť? No, já bych to řekl jednoduše. Já jsem, bylo to dobře, pro mě bylo jedna dobře, že vlastně samozřejmě ty média a takhle, že nás přestali hrát, že jako jsem občas zaslechl, no to je stará struktura, oni nám tady jako najednou jako, že jo, byli příliš populární před revolucí a takový to jsou to. Tehdy pasovalo těm, kterým možná v té době nic nedokázali, tak jim pasovalo takhle to. To je jedno to jsme už o tom tady mluvili a to, teď, co byla ta otázka, teď jsem to, tomu, jsem co Že teda uh, okrem toho predaja klesají no, to zájmu, výhodný, že teda u, už přišlo je napalovaně. Ale pro mě bylo výhodný právě, že já jsem neměl těch 10-15% z desky, z prodaných desky. Já jsem měl tu výhodu, že jsme si to vydávali sami. Tím pádem i když jsme prodávali tehdy malé množství desek, a když jsme prodali, my, já si pamatuju, v 90. letech ještě pořád jsem prodával 80, 70. třeba jsme dělali, co se má ze stané desku. A my jsme ji prodali ještě 80-90 tisíc. To bylo rok 80, 93, 94 A pak tě další LPčka jsme prodávali tak ještě, pořád 10-20 tisíc. Když jsme to nosili ze Zdenkem Vrbou, to byl můj moderátor. Mm -hmm kterým se mnou dělal ve vydavatelství a my jsme to nosili v těch krabicích do těch prodejen. Mm. Kdy ještě nebylo DPH, že jo? A nic, <laughs> tak jsme to nosili do těch prodejen, normálně v těch krabicích. Vytahovali jsme to z kufru z auta, nechávali jsme si to dělat, jako dělali nám to ve skalici a tak mm. a různě a, to, a obali a to byli prostě jsme tedy. Takže jsme, a posem, pak jsem začal dělat ještě asi 40 nebo 45 titulů postupně s různýma interpretama a tak dále, takže to vydavatelství vydalo celkově asi 90 titulů, že? Jo? začaly ty kazety, že jo? hlavně kazety jako audiokazety. kazety. Mm. To začala by taky pak éra ještě před těma CD, a pak začaly CDčka a kazety. Že jo? A my jsme to opravdu, my jsme měli, tehdy začaly, i ty kazety se začaly drtit že jo? všechno přetáčet. Takže mi se to pořád docela vyplácelo a my jsme z toho měli opravdu slušný peníze. Mm. že jsme to, a pak začalo by to DBH, pak jsme se museli stát pláci DPH, protože jinak ty krámy to od nás nechtěli brát a to už bylo horší. Protože pak jsme museli finančáky a tak dále, už, nám, už po nás šly ty finanční úřady a tak dále, takže jsme to museli všechno evidovat, už jsme museli mít účetní, jsme museli to, takže už to nebyla taková ta sranda, ten hurá styl. Začalo to být tím, takže do Ale byla taková partizančina. Ale, ale do dneška pořád vyrábíme ještě jak, jak LPčka, tak CDčka, tak v podstatě děláme ty nějaký plagáty a všechno, takže pořád na koncertech, ještě pořád se jako teď Suprafon, jsme e, se Suprafonem vydali takový, takový dvoj album, e, takový výběr k mým 70 nám, že nedávno. A vlastně taky se to, jsem dostal za to dvojitou platinou disku, prodal se to asi 45, 90 tisíc. No. Pořád, pořád se prodávají, no. Vrátím se k té otázky, kterou jsem položil a nezodpovedali jsme. Mali jste to někdy celé chuť zabalit? Několikrát. Ale to bylo xkrát v životě, že jo. To bylo poprvé, když, poprvé, když jsem šel na vojnu, tak jsem, tak jsem v podstatě říkal, tak to je konec. Po druhé, když jsem se, když jsem se jako vrátil z vojny, jsem si říkal, krucina se ženu ještě nějaký muzikanty, bude ještě někdo chtít se mnou rád. Tak to jsem, to jsem to dlouho trvalo, než jsem ty muzikanty znovu dal dohromady. Pak na tom letišti samozřejmě, jak jsem na ty ubytovně, tak to jsem si říkal, tak to bylo kousek k tomu, že se vrátím zpátky, ale to bylo právě dobře, že jsem to vydržel. No. Že jsem to vydržel a pak jsem to měl chuť zabalit, že jsem se vrátil z toho Švýcarska a z toho Německa, protože jsem byl zdechucený, jak tam ten muzikant, jako ty na nám tam utekli. Teď já jsem tam měl, v tom Švýcarsku jsem dostal nabídku, když jsme hráli v Bazileji, od kapely, od italské kapely na loď hrát za 11 000 švýcarských franků. Tak to jsem dost přemýšlel o no tom, že to zabalím vůbec a že tam zůstanu. Jenomže v té v době mh, žena čekala jako Dalibora první dítě naše, mm. tak to jsem říkal, to já i nemůžu udělat, abych tady zůstala, tedy, jako, to jsem zase, ne, to. A pořád tam v koutku duše jsem si říkal, že bych chtěl vydávat svoje vlastní písničky, svoje, svoje desky. Něco by to naše ptávalo z hora, no. A, a se, jasný. ten anděl strážný nade mnou, nějak mi radil tak, no, tak je to tak, jak to je, no. váš poslední album Moment jste vydali v roku 2020. Ne? A co vás stále motivuje skládat nové písničky? No, motivuje, motivuje mě především opravdu pořád velká taková ta fanouškovská lobby, která vlastně to chce. No, ta to po mě pořád žádá, ta vždycky mi píše a bude, už mi zase teď říká, jestli něco udělám novýho a tak dále, a tak dále. Jenže dneska ta doba není na to dělat 12, 10, 12 písniček jako celé, celé album doba je na to udělat jednu, dvě písničky. Single. Single. Protože za prvé rádia moc nemají zájem o co, že jim přinesu dneska 12 písniček, co s tím, že My jeden hudební ředitel z tého rádia celoplošného v Praze, když jsem tam přišel a byli jsme docela přátelé a všechno, tak jsem mu dal moje nové CDčko, a říkám, tak on říká, no já si to poslechnu, co, co by, si, co by si z toho jako zmyslel, že s toho bude hit, nebo co budete hrát a tak dále. A já jsem mu vyměnoval asi tři, čtyři věci, říkal, no počkej, jednu. Mm -hmm. <laughs> jednu, která je to. A já jsem to nakonec nechal na nich a tak dále. On říká, víš, jaká je situace? Vytáhl šuplík. "Podle tady mám za dva dny, byl tam -hmm. asi 30, 40 CDček různých vypálených, nějakých písniček. Je to tak, no? Katast, katastrofa, jo. Takže když tohle je fakt strašně těžký, že se nedivím těm hudebním redaktorům, že dneska se s tím nevědí rady. Navíc po nich ty lidi mh, zaplať pámu, ono v těch kolem toho roku 2000 a tak dále, ono v té nové muziky extra super bezvadný, původní, nevzniklo moc, takže se vracejí k těm starým písničkám, k těm šlágrům, což když říkal Franta Janeček, mi říkal jeden, jednu krásnou věc, počkej, neboj se, ono se ta, ta muzika těch melodických písniček vrátí. Ale to se to, to, to cíkli, ono to chodí do kolečka. Jaký no. je to pro vás pocit, když počujete vlastnou písničku z rádia? No, teď už poslední dobou je to takový, že mi to pro mě připadá, kdyby to bylo něco cizího. Jako, že to, já to já to nechápu. Teď už rozumím tomu, že kdysi, kdysi Jožoráš říkal, že ani nechápe, jak ty písničky napsal, jak to tehdy jako všechno, všechno by dali dohromady. Nedávno to říkal taky Paul McCartney, jako že, že vzpomínal na to, říká, že nechápe, jak za těch pět, šest roků v těch 60. letech stvořili tolik těch hitů a potom později a to. Já to taky nechápu. No. A moje dcera Miřinka je tady, teď s náma která taky zpívá tohle, že jezdí po těch koncertech a to tak mi říká, tati, to by, by stačila ta první daska, ten hurikán, nebo by si s ním dělat do dneška koncerty, nemusel si dělat ty další. Taky tak je že... taky kopec takých tzv. one hit wonders, story, do dnes Myslím, fungují nějaké pesničku jedné, dvě ale, a výbavené. ale, ale všimněte si jedné věci, že tehdy ty kapely, ať to byly, já nevím, ať to, by, a to, všechno ty alba se dělaly tak, s takovou nějakou zvláštností, že to byly fakt opravdu, na, tom, té desce bylo 80% hitů, které se opravdu hráli. Jo. Ať to byly Beatles, ať to byly tak to byly Bee to já nevím, Abba, já nevím, prostě teď říkám. Jo. Oh, vela, no. A jako, jako by, když člověk poslouchal ty desky, tak v podstatě tehdy byla doba, že jsme si sedli s partou lidí, Počuvali pustila se ta, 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 ta mm. poslouchala se ta muzika. Jo. Tomu se popil za 40 korun čučák nějaký, nějaký dezertní víno, jo. A jako, tak ta doba byla jiná. Dneska, ty mladí si nedokážou poslechnout jedinou písničku dokonce. To je tak, jako to je iba o singloch. Teda mladí lidé takmer vůbec nechce Ale oni vydat to ani albumi. neposlouchají dokonce, mm -hmm. jo. No, jak je mm -hmm. to ne, je ten záujem, no. Nemají, ne, nemají to, nebo když jim to kamarád neřekne, oni dneska poslouchají to, co jako by v ty partě jako se, se nese. Že dneska si řekne, ty vole, jde se na to, jde se na to a jde se na názvy. Jde se na, mm -hmm. jde se na, na, jako na, na hesla, jde se na, na podstatě bon moty, jde se, na to, na kapelu, jdeme na tu kapelu, na tu kapelu, na ty názvy, jo. To je jedno, postě, to je správný úlet, to je správná to, jo, tam, to, je, to není o hudbě, vůbec to není o hudbě, je to o nějakých, o nějakých postě, výkřicích bych řekl, jo, takový, jakoby to, je to, je to děsivá, děsivá doba, že jo, vlastně, a je to strašný, že dneska ty mladí, ne, že odmítají, oni v podstatě nemají moc zájem si pouštět tu starou muziku, to je jako kdybych já odmítl poslouchat Beethovena nebo Mozarta, jo. Poslechnu si to, vím o tom, že to existuje, vím o tom, že to je výborný, dokážu si poslechnout tu muziku a dokážu říct na rovinu, ty vole, to byla teda, to byla muzika, to byla bylo něco. něco. že oni to dneska nedokážou. Oni si nedokážou poslechnout ty Beatles, ty, ty staré věci a, to, a říct si, ty vole, to byla dobrá muzika. Oni o tom nevědí. Oni jsou dneska oslepení jenom tím, co teď frčí, ty TikTok a tyma má, věc, má všechno 30 teřin a dost. A, všechno, a nejsou schopní. A vlastně ta generace, která není, není schopná eh, brát tu historii, tak jak, nebo znát tu historii, tak není schopná do budoucna a možná jako, bude muset dělat ty stejné chyby, ty stejné věci. A tohle, protože ve chvíli, kdo si posne, já to znám pár těch aranžerů, který dneska jsou ty mladí kluci, si poslechnou tu starou muziku a trošku je aspoň vykrádají. No však vysampluju všetko, no, no, teda vysamplu. všetky hity Takže jsou... To, ale ten běžný posluchač to neví. Vysemplované, no. Protože spousta lidí, když já jim řeknu, no ale to je písnička ze 70. roku, hmm. to je písnička z 82. A oni fakt, jo, to je tohle to, no. A ještě profesionálné sny? Profesionálně sny. Profesionální jsem vám takovej, aby ještě mi to zdraví drželo. Hmm abych ještě, abych mě to vždycky na tom pódiu sebralo, abych, aby ty lidi byli takový, jaký jsou ty fanoušci, protože jsou fantastický a když eh, ty fanoušci na konci koncertu zpívaj, eh, tleskají ve stoje, tak si vždycky říkám, sem se ještě můžu vrátit znovu zás. Takže to je pro mě takový ten, ne sen, ale takový to, co mě, co mě drží na nohách a mám takový ještě přání eh, prostě, abych mohl zpívat jako host tři, čtyři písničky na koncertech Jiřiny Aniandové. Ty <laughs> to vymeníte. Jo, jo. Um, dobré. Po tých stoukách, alebo tisíckách koncertů, které už máte za sebou, máte ještě někdy trému před výstupením? Tak to je to, to není ani tréma, jak píš taková, mh, já tu trému většinou, když jsem v taky typ normální pohodě, nemám. Jo. Ale někdy mám trému z toho, že očekáváte, protože tam někdy jsou cizí zvukaři. Máte tam cizí techniku. Máte tam třeba někdy i záskok, že třeba někdo z kapely onemocní nebo něco. Tak tehdy trošku mám tak jsem nervózní. Mm -hmm. Z toho, jak to dopadne, jaký to bude, jestli to bude, jestli se, to, jestli se někde, jak se říká, nespadne řemeno. Mm -hmm. Ale jinak, jinak vyloženě, tak jako. Je to skoro taková zodpovědnost. No a strašně nerad zkouším, jo, protože zkoušejí jenom amatéři a já totiž. <laughs> mm -hmm. <laughs> Takže rád zkouším a vždycky řeknu kapele, hledajte, na, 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 nacvičili jste to přesně tak, jak to má být, nacvičili. Říkám, tak to, to nemusíme zkoušet, že jo? protože já to znám jak starý boty. Že jo? Mm. Takže to samozřejmě mm. si to vždycky, naskoušet před koncertem jednou dvakrát přehrájem, to je logicky, to, to určitě, ale jinak to nemám moc rád, protože když se to má pokazit, tak se to pokazí stejně. A... Můžete zkoušet celý týden, tak přijdete na to pódium a třeba to zrovna, zrovna to jako prasí. A i ten stres něčeho může urobit. No. Kdybyste si mohli vybrat jednoho interpreta, s kterým byste si zahrali duet, kdo by to byl? Jako z Českých nebo ze zahraničí? Úplně to je jedno. Celosvětovo. A tak těch lidí by bylo... Stav... Asi by těžko říkal jednoho, to já jako nemůžu říct. No. Uh... <laughs> Možná bych si rád zabroukal s... S... jako... S tím, že jo, nějakou mm. písničku, co jsem zpívával tehdy. Já jsem od odkrýden zpíval 14 písniček na Tancovačka. Mm. jo. Máte na album. No, teď na nový, nový takovýto turné, kde budeme mít 45 let na profiscéně, teď už jde od podzimu. Tak tam chceme zahrát nějaký úryvek z těch starších písniček. Uh, klidně bych se rád zaspíval s Paul McCartneym. Jeff Lynn z Klaper Elektrá orchestra. Taky s Watersem, z Pink Floydu, musí mm -hmm. si zabroukal nějaký úryvek. <laughs> Zabrnkal. <laughs> Takže jo, a možná Springsteen taky, no, tak, no, Vekovo tak. Uh, už, už jste tam, a si sám seba představit jako klasického důchodcu, který luští křížovky pozerá v telke seriál Janu Disa? Ne, nedovedl, nedovedl, ale hlavně jsme <clears throat> si to zkusili přes ten covid to mi ukázalo cestu, že tudy má, není, není, to, když jsme dva roky v podstatě, i když my jsme přes to léto vždycky hráli, jo. Vždycky, když tam trošku byla skulinka, malinko nám to m, dovolili v té době, tak vždycky přes to léto jsme ty dva měsíce nebo tři měsíce jsme tam vždycky vlezli a pak zase to zakázali a zase to. Mm -hmm. Takže to blbý bylo tehdy, že jsme nemohli na to Slovensko, protože tedy jako, jako to bylo tak jako mm -hmm. ten zavřený ty hranice, že jsme do zahraničí vůbec nemohli, ale uh, myslím, že jsme tam i dvakrát jeli po tajnu sem že jsme hráli pro, nějaký, pro, nějakou firmičku a pro tohle byl jednoho takového kamaráda, který byl bohatší, který se nás mohl dovolit. Mm. <laughs> no a tak to, by to bylo takový zajímavý. A, takže jsem si tam jsem si uvědomil, že tudy má půl roku třeba jsme nehráli a tak vždycky, mm. že tudy má cesta, tak mě to už jako pak, když to najednou jsme ten koncert měli, tak jsem byl nervózní. Tak tam jsem už měl trému. Mm. Že znovu se do toho dostáváte, znovu se díváte do těch papírů, která ta písnička jde, a to jde, protože tím, že si to vlastně s e, jako s si to sami sestavujeme, ten koncert, dáváme si to dohromady a děláme si, ten, děláme si vlastně takový ten scénář, jo, protože já si to všechno, jako by tak nějak, co se týče mých písniček, tak si to tam jako štelizuju sám, mm -hmm. jo. A pak vždycky k tomu řekne, ale ti to tam nedávej, a to tam dáme to jinak a to. Takže trošku by do toho to kecal. tak jako ona do toho vnáší takový ten mladistvý ten na to tričko mm -hmm. si neber, to už se si měl minule. A tohle tak si ve něco jiného a tohle ty boty si nekupuj. Ale to je hrozný ty boty, prosí. Já držím třeba v krámě boty v ruce. To jo, ale tak je perfektné, Ježiš, maneto, ty boty to nekupuj. Takže vždycky taková sranda spíš, to, že to tak jako, a jako to je dobře, protože tím pádem možná se cítím ve mladiství trochu, no. Předčasom jste vystrašili i ale hlavně teda asi i rodinu, mm. že jste prekonali ten infarkt. Mm. A byla to pro vás možná výstraha, abyste zpomalili tempo? Mm. To je právě to, co teď dělám, no. E, bylo, to, bylo to taky po naučení, že pořád jako člověk e, si neuvědomuje. Ale je to, je to hrozný, že ten stresový faktor. Já jsem měl diagnózu stresový cholesterol. Stresový faktor, který mi výšel cholesterol natolik v tepnách, že mi ten cholesterol odpadla ta šupina jaká taková v té, v té tepně a ucpal mi to tepnu. Znamená, já jsem klasické, jako infarkt se tomu říká, jako samozřejmě zastavé, jako je to, ale já jsem vlastně neměl jakoby sraženinu, nebo neměl jsem tohleto druhu a měl jsem ten cholesterol, který vlastně eh, je to jako šupina z ryby třeba tak taková, je to podobná, mi to vysvětlovali něco takového. Určitě mi to lékaři odpustí, že to neříkám přesně. Ale mi to ucpalo tu tepnu. To znamená, to bylo blbý, že se to nějak nechtělo samotné rozpustit, takže mi to bylo to natvrdo. E, my doma zavolali rychle sanitku, že už, už jako viděli, Řenka pozná tátu, že tátu, v tu chvíli není to on, když jako mi občas bolí záda, tak to ona že to já už si dělám srandu, takže věděla, že to něco jiného, takže já jsem o tom ani nevěděl, když šla volat tu sanitku. Takže za chvíli tam sanitka byla a když mi měřili ten, tak ještě všechno bylo dobře, dobrý. Najednou během asi deseti v ten říkali, a ah, to je špatný, tak, tak už mi to vylítlo, už jsem. A to tak mě, už, mě, už mě nenechali ani vody, takže mě nenesli do ty sanitky. Tam jsem se dvakrát ztratil. Tam nastoupila po cestě nějaká paní doktorka, jmenovala má krásný jméno, paní doktorka Medová do dneška, jsem za to strašně vděčný, protože tam mi určitě věřím tomu, že mi zachránila život a když jsem dvakrát byl na druhé straně, tak mi oživovala tam a to trošku mám do te, a teďka pohromady, tady ten hrudní koš, ale proč bámo neměl jsem mi zlomený, strašně šikovná. No a potom na té operační sále už jako tam už byli mistři světa, protože opravdu tam jsem se ztratil po třetí ještě jednou, Ona si pamatuju, že ona tam vydržela, jestli, jestli, tam zůstala, protože ona nastoupila po cestě, tam zůstala u toho operačního sálu, ještě u toho byla. A, takže to dopadlo dobře. Potom, oni potom to brali už tak, že když už se to povedlo, tak ten pan primář, jako mi tam mi probudili, tam ukazovali takovou velkou obrazovku, povídali, tak Dalibore, tak tady už nám to proudí, tak krev ukazovali tam ty tepny, jak to tam teče, ta krev a tak dále. Tady jsme dali stém dovnitř, přes ruku mi to dali ta tak no a bylo to, říká... to pro vás také nemám to teda, no že no, či tak. Takže tam jsem pochopil, jak, jak, oni jsou fantastický, jak jsou to mistři světa, jo? to je prostě fakt ty doktoři, někteří jsou jako, já se nic dělat. No a tam jsem pochopil, že jakýkoliv peníze, všechno vám je úplně jedno, ležíte tam jakoby, a za akorát mi těch holek doma, těch můj, mých hýřinek, manželky a dcery, mi bylo líto, protože když mi ob, ob, bylo to v zimě, <coughs> v lednu, padal sníh a oni mě vyprovázeli, a ještě, když jsem, když jsem ležel na, tě, na těch vozítkách, tak oni bosky stáli v tom sněhu. A já jsem říkal, že už ty holky tam nemůžou nechat, tak jsem si to v duchu, mm -hmm. tak možná, ale to říkám jenom tak z tak jsem si pak říkal, když jsem měl takový sen, že něco stálo za závěsem, tvář nějaká, a takhle mi ukazovala prstem. Tak jsem si uvědomil, chlapče, zbrzdi, já jsem věřící, a řekl jsem si, ne, vždycky pět, šest dní mezi každým koncertem chci mít volno. To jsem to dodržu a dělám to tak, že i když bohužel jenom na Slovensko, někdy i třeba Banskou Bystricu, nebo já nevím, já říkám příklad teď, tak jedeme to, jak se říká, jeden den dopředu a pak uděláme koncert a přemluvají nás, hele, druhý den, když už jste tady a tak dále. Ne, mm -hmm. bohužel. Takže... Tak si to celé věc váží. Na já. chleba na to mám, takže tam nepotřebu vydělávat peníze, nepotřebuji za každou cenu. Člověk má z nás zase svoji cenu, to je jasný, to je nejde jinak a zase už tak v podstatě, takže ty zhruba čtyři, v průměru čtyři koncerty do měsíce, max. Prevezme Jižinka někdy vaše žezlo, že bude zpěvat vaše pesničky? No, bude muset. Bude muset, i když nebude ráda, ale bude muset jednou. Až tady nebudu, tak ona má dost svých písniček, což zaplať pámom, má své věci. Společně jsme napsali něco, ona si napsala něco sama, dokonce pro ní napsali teď šikovní lidi, jako, jako udělala teď od Skindlemix, udělala pěknou věc, jako s textem jeho. Udělala, udělala, taky teď, teď takový mladý, mladý kluk, no, jmenuje se Rego, takže teď je napsal takovou písničku, kde si napsala ona text. Takže má, má repertoár má, jenže potřeba čekáme, kdy ťukne ten správný hit, aby to vyloženě bylo na to, aby mohla ty koncerty dělat samostatně. Že? Jo? To je samozřejmě jezdí pro ty firmy různě, pro nějaký ty občas tohle, jenže ona třeba i někdo zavolá kvůli vystoupení a tak dále. A někdy se nám to kříží, protože jezdí se mnou především, že tam už je kolikrát vyslouhovaná a to, takže se snažíme e, ty její vystoupení občas udělat mimo, mimo mý koncerty a tak hmm. dále. Takže to taky funguje. Pýtal jsem se to právě proto, lebo no, už dlouhé roky s vámi vystupuje. Ale k tomu, či k tomu... by, či by si trůfla odpěl celý OCO koncert? A tak to, to to ne, tak to určitě ne, tady o to nejde, ale já si myslím, že stačí, když bezpevně nějakých pět, šest mých věcí. Hmm. Ty stěžení písničky, když si to rád kousik vejš, možná vejš, nebo, nebo v tohle ve stejným to nie. a mezi to dá ty své věci, lidi budou chodit v tisících. <laughs> Dalibor, děkujeme velmi pekně Jde uh, nám to strašně rýchlo celý ten čas. Dalo by se asi debatovat o vašej dlhé kariére. No, jo, velmi, velmi vela. Uh, nevyčerpal jsem dokonce ani všetky ty otázky, uh, ale máme všetko podstatné, co jsme... Chceli vědět a chceli se dozvědět. Takže velmi pěkně děkujem, děkujeme, že jste si našli čas a přišli jste do víkendu s legendou Rády a Melody. Mějme se na vás těšit na Já bych, bych vám ještě chtěl doplnit, že když jsme na Slovensku, tak vždycky zmačkneme cuplik Melody. Jo? A v podstatě fantasticky hrajete a hrajete tak dál a v podstatě osmdesátky byly nejlepší leta. <laughs> Děkuji Petr. Ahoj, ahoj. ahoj.